demolice Bčka nebo vyloupení v Českém Brodě, to všechno uvidíte v dnešním videu. Nezapomeňte dát tlačítko odběru, like a rozhovor přikládám k závěrečné části dnešního videa. Vstával jsem 1,5 hodiny před zápasem, abych se řádně připravil a vyrazil na zápas. Připravit tenisové oblečení a jdeme splnit moje rituály. Předtím jsem šel ještě rozchodit můj bolavý palec zpátku. Naštěstí se to povedlo a můžu jít na rituály. Můj nejzásadnější rituál je jít na boso a projít se po zahradě. Bez toho bych nebyl 100% připravený jít na zápas. Tady mě už studí nohy, tak jdu radši ještě do tepla. Co by to byl za zápas? Nemít sebou nějaké ovoce. Banány, jo, ty já miluju. Přesouváme se na kousek mentální chvíle a odpočinku. Poslední balanční cviky a jdeme na ně. Tyto fotky pro mě znamenají hodně. Rok 2025, tak na ten se dost zaměřuji. Chceme postoupit a já si zatím půjdu společně s týmem. Další fotka, fandění celému týmu, to já upřímně mám ze všeho nejraději. Aby jsme se dostali k hodnocení, mám tady před sebou první zápas, kde jsme jeli jakoby ven, ale hráli jsme jenom v Čerčanech, takže proti našemu Bčku. Skončilo to 9-0. Naše holky vyhrály dohromady 3krát, 3 body udělali, tudíž jsme vedli hned 3-0. Takže už nám zbývalo jenom doklepnout ty 2 body, to jsme doklepli vlastně hned, po Matějovi s Lukášem jsme měli prakticky hotovo, ale pak jsme to ještě vzali a pojeli ten zbytek zápasu, takže chceme vyhrát co nejvíc zápasů. K tomu ještě nechceme dostat tolik gemů, dostali jsme dohromady jenom 8 gemů, takže za mě dost solidní výkon. A když se koukne na tabulku, tak jsme první a druzí jsou T-Sport Votice B, proti kterým budeme hrát už teď v sobotu, takže o to víc to bude náročnější. Za mě nejklíčovější zápas této sezóny. Teď se rozhodne. Takže teď ta podpora by měla být největší, protože jestli to chceme dosáhnout, musíme zkrátka zvítězit. Teď uděláme všechno pro to, abychom se dost připravili dobře na ten víkend, protože přece jenom rezerva Votic neznamená úplně rezerva, můžu tam dát i hráče z Ačka, pokud chtějí postoupit s Bčkem. Takže to bude náročné, ale já věřím, že to uděláme a že takhle vlastně za týden budeme si moc povídat o další výhře. Ale musím zaklepat a snad to vyjde, takže hodnocení prvního víkendu a prvního kola velmi nadstandardní. Za mě první místo body 9-0. Luxus, líp to začít nemohlo. Teď první s druhým uvidíme, že bychom byli úplně favorité, to se nedá úplně říct, protože přeci jenom teď to je takový 50-50, ale samozřejmě my si zatím půjdeme, že vyhráme a věřím, že to tak dopadne a příští zápas. Takže 3. května se všichni vidíme v Čerčanech. Nezapomeňte dát odběr, jak jsem říkal už na začátku, like
A tady vám hodím náš Instagram společný s Tomášem. Tady můj hlavní a tady Tomášův hlavní. Dejte nám follow a my vám děkujeme za zhlédnutí tohoto videa a příště už třeba i s Tomem. Zatím čau.